Takže jsem tady s Gorazdem, který je tady kaplan na Strahově a chtěl jsem se ho zeptat, blíží se svátek svatého Norberta, co pro něho znamená svatý Norbert? Svatý Norbert je zakladatel našeho řádu, stoupenec, řekněme, gregoriánské reformy a pro mě osobně asi jediná nebo největší inspirace z jeho života byl to veliký kazatel Božího slova, hlasatel Božího slova. Díky.